No, funguje to. Takže to prostě vypnete zase a nefunguje to. A ještě ukážeme rekapitulaci, jak se to dělá. Tak tam jde ještě ten jeden. Jo, tak jo. A takže jdeme to ukázat. Takže za pomocí 1.4 je, tady je to, jak je tam navedený ta páčka. Jak seš? Tady. To. A tady je vlastně udělaný takový ten zámek, že prostě tady je ten repeater, tady takhle jde signál spodem, tady se to tím zamkne. Tady to jde nahoru, aby to navádělo tenhle piston, který když to zmáčknete, tak se to tady otočí, je to opačně a tamhle to se otevře. A to samý, tady to se taky zase rozsvítí a zapne to tenhle píst a tam ten píst, kterým je to navedený tady spodem. Klidně si to puste třeba znova a zastavíte si to, myslím, že to snad Adam dobře natočil. Tak a můžeme si ukázat, že to funguje? Ano, takže počkat. Ano. Takže, ještě, aby to tak nějak jako vypadalo, byste tam lidi nějakým zázrakem dostali, tak dáte sem třeba Saigon, já nevím, diamanty zdarma. Jak se tady viděli, tak tady prostě můžete udělat dispenser nebo nějakou tu vodu, aby to vypadalo, že tam fakt jako ty diamanty jsou. Jako... Tady to prostě takhle zastavíte, aby vám tam nevytekla voda a dáte tam třeba kyblík s vodou, prostě takhle a sem si dáte torčku, teda dia zde a akorát vždycky ta láva vám tady zničí tu páčku, nebo co si tam dáte. Ale nedávajte tam dřevěný button, protože on se dá trefit šípem, takže kdyby byl někdo chytrý blbeček, tak by vám to mohl na to přijít, že by do toho trefil šípem. Takže ještě se podívám, myslím, že můžeš. Takže někdo přijde, diamant, zavře se to a vyteče na něj láva a chcípne. Bohužel. Takže myslím, že to ne. A ještě jak se to deaktivuje, počkej. Tak jo. Typu ani Minecraft Maxim. Takže tady a normálně s tou lávou je to trošku horší, to musíte zastavit si. A prostě to tady vykopete, nebo nějak tak, prostě nějak to tady vykopete, tady to takhle zničíte. Zastavíte. No prostě nemusíte to vykopávat, ono se vám tou lávou zničí, takže už to nedělá redstone signál. No to je jedno, tak to vyteče a tady akorát tady ten repeater prostě zničíte a znova ho tam dáte. Tady to se vám všechno zavře, můžete se podívat, a tak tady odsaď toho asi moc nevidíte. Ale tady si tu lávu normálně zazdíte a už to neteče, vidíte. Takže akorát to není tak hrozný, protože ten repeater tam dáváte furt ten samej a sem si dáte jenom páčku nebo já nevím, můžete si dát tam třeba pressure plate kameny, protože by na to mohli hodit item, i s tím to jde. No tak asi ne. Počkat, jak to bylo? No prostě to takhle funguje. dáte si tam šplík a funguje to, takže tohle je taková naše... Je to moje první video o Redstoneu, tak prosím buďte schovývaví, vím, že tady mluvím jako mačo, říkám tady blbosti jak mačo, celý to tady trolím, ale to je jedno. Takže pojď ještě jednou uděláme obrázek, jak se to dělá. Prosím tě. Ještě prostě tady to má takhle zapojený, no. Takhle je vidět. Ano, takhle je to vidět a akorát tady je to z vrchu napojený a tady spodem je to sem, takže je to, stačí si zapamatovat, co jsem řekl a pak si to prostě můžete udělat, jak velký chcete, prostě jenom stejným principem. Vypadá to celkem složitě, ale stačí to udělat úplně stejným principem. Tak já myslím, že z tohohle dílu Redstone by to mohlo být všechno a zdraví vás Monster, takže čau. Počkej, a jenom lajkujte, odbírejte a komentujte, za všechno jsme rádi, že? Ano, za všechno jsme rádi. A takže čau.